Stromy jsou doslova plíce města, vytvářejí kyslík, snižují prašnost, pomáhají vlastně stabilizovat teplotu, nejsou takové extrémy teplot, vytváří stín a také působí na lidi pozitivně, mají svou estetickou funkci. Až dosud nenutilo investory nic sázet stromy v ulicích. Nové stavební předpisy, které jsme schválili v červnu, to však mění. Každá ulice širší než 12 metrů bude muset mít alej stromu. Aleje vnímáme jako přirozenou součást naší krajiny, tak stejně tak bychom se měli dívat na stromořadí ve městě. Měli bychom je chránit tam, kde zmizela, tak je obnovit. Ostatně celé nové stavební předpisy vznikly proto, abychom srozumitelně řekli, co se kde má stavět. Takže u Vilové čtvrtě dnes věžák nepostavíte. Zároveň víme, jak má být široký chodník, velká alej a kolik má být parkovacích míst.